Takže tady bych si dovolil, ano, tu lampu. Já bych upozornil všechny lisakampisty, kteří se dívají na toto video, že ta barva není zelená, je spíš žluto-oranžová, ale na závěrečnou já jsem schopný se opět přepnout na zelenou, takže těším se na vás 25. února. No, bude ten konec. Přibližně, jako neříkám, že to je přesně, ale do 25. února, a jak říkám, jako nemusí to být zelené, může to být žluté, jo? Nebo oranžové, nebo prostě, je to jedno. Na zdraví. Cheers.